kapitola 9, prázdný kruh, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme pomocí autobusu počítat příklady. Dlouhé příklady, ale pozor, je zde jak sčítání, tak odčítání. Tak jdeme na to. Pomůžeme si ale jenom tím mezivýsledkem. Kolečka už kreslit nebudeme a číselné osy. Potom se v tom ztrácíme. Musíme už umět počítat v hlavě. 6 bez 4 rovná se 2, 2 a 7 rovná se... Ano, správně, 9. Tak já budu počítat tentokrát pomaleji a vy zkuste počítat a říkat a napovídat mi výsledky. 4 bez 3, 1 a 4, 5. Výborně. 3 a 5, 8, bez 3, 5. Někdo je zvyklý říkat plus minus, tak zkusíme další příklady a používat plus minus. 6 plus 1, 7, minus 6, 1, 7 plus 2, 9, 9 minus 6, 3. Vypočítali jsme společně první sloupeček, dejte se do další práce a držím vám palce, aby byly všechny výsledky správně.